Hello, it's me. Takže máme správně, jak říká File. Jsme tady na Garry's modu a toto je vážně scary mapa, kterou byste normálně nechtěli hrát. A vlastně ani nevíme, co nás tady čeká, takže nevíme, jestli to chceme hrát. Já si ještě zasnu. Aby byla atmoška, jsem doma sám, jo, můj pes je tady někde, leží. Počkej, jak se to dělá. Počkej, to je nice. O, collaborator board. No. Každopádně. Tak jsme si teda řekli, že to půjdeme natočit a nebudeme nějakým způsobem zdržovat a jdeme na to. Jevol. Zde nic není. Tak proleď. Já nemůžu, tady nefunguje noclip. Počkej, já zkusím spavnout auto. Tak já jdu dál od těch dveří. Teď do něj vlezu a vylezu. Oh! Ne, já jsem bohnutej! Jo, už, dobré. O, jsem dobrý, ne? Jo, nice. Tak jdeme. Fuj, tak to nechceš, kamo. Tak jsem si vylekal. No, ale my jsme v sobě. Teď mě zabij. Jo, dobré, to vyšlo. No vlastně zase. A jdeme. Co teď? Nevím. Jo, počkej, tady se něco otevřelo, podívej. Aha. Pojďme radši společně. Ok. Dobre, jdem. Oh, to bylo scary. To nevěřím. Ne. Počkej. To jsem nechtěl. Počkej, pojď tam. Dobré. Prdele, já to tady všechno zapaluju. Zavři to, jak se zavírá? Nevím, zapalo! Tak dělej! Což? Jo, zložte! Protože hraju teďka. S kámošem. Ne. Jirko, mě to respavlo. Teda vlastně sneku. Což tady? Jedno. Kde seš? Já jsem tady na hlavní chodbě, kde jsi? A já jsem úplně někde jinde asi. Ne. To mi vůbec neříkej, kde jsi? Já nevím. Musíš jít do nějaké místnosti a tam tě to někam portne. No já nechci tady něco zahučelo. Ne. Musíš zajít do nějaké místnosti, aby ti to někam portlo. Já jdu teďkom nějakou dlouhou uličkou. Počkej, ventilace?
Fuck. To ne, to si děláš prdel. Však tady už jsem byl. To vede furt dokola, ale tady už není východ. Kde seš? No do pytle. Já jsem někam zalezl, hej, a kamo, a tady se asi za mnou zavřela zeď. Ty seš tady za tou zdí? Kamo, já už nemůžu házet ty torče. Počkej, počkej, budu střílet, ty seš za tou zdí? Střílej. Já tě slyším. Počkej, ty seš tady? Střílej. Au, počkej. Ještě. Jo, ty jsi podle mě zavřený, typ. Jo, tady za tou zdí. Tak já počkej. Jsem tady totiž přišel a najednou kamo jsem prostě byl s těma torčkama, hej, a kamo, a najednou prostě duhé a kamo a furt chodím dokola. Kurde, došli mi na boje. Já to udělám jednodušší. Máš pravdu. Jo. Co to bylo? Jsem tady. No a můžeš jít teda skrz tu ventilaci? Ne, tady, podívej, tady musíme někde. Kurva. Aua. Sorry. Ne, já jsem se popálil. Bacha. Ale mě to nesvítí. Proč ne? Nevím. Tady jsem někde šel, pak jsem se spavnul nahoře někde. A tady jsem byl předtím, za těmi dveřmi. Tak počkej. Tak pojď. Jsem tak já. Ti ukážu. Pojď sem. No, kde? No. Touhle chodbou jsem šel, myslím. Jo. Ne, to, tak to není ona. Ne, jo, vlastně je. To je jenom zakrytá zeď. No, tak pojď. Tak jsem šel tou chodbou a pak jsem nemohl najít toho východ. Slyšel jsi to? Ne. Co to bylo? Nevím. Oh shit. Pojď sem. To jsme nevěděli, ale ve skutečnosti tady můžeme vidět. Oh shit. Do pytle! Co? Ty jsi byl u mě úplně blízko a já jsem se otočil a jsem se zlekl, kamo. Dobře, jsem tady. Dobře. Nebudu žračit při, když kamo tady, když kamo hraju lekací hru. Uši. Takový noobové. Počkej. Takhle. Nejde, tak to je zabarikadované, to se nedá si otevřít. Tak jdem. No. A. Tady jsou sprchy. I see you too. Don't. To je moc pixelové, to nepřiš. Au. Co to bylo? Nevím. Ajaj. Ajo, dobré. Já vidím tebe, ty nevidíš mě. Dobře, tak jdeme, tady byly nějaké dveře, tak jdem tudy.
Ok, počkej, jenom se tady ještě porozumím. Asi nic, tak jen. To vypadá jak to ze Slendra Asylum, nebo jak se to jmenovalo? Hej, přímo. Teda sanatorium, nebo já nevím. No. Oh shit. Oh shit. Kamo, děsí mě to s čím dál tím být. Hele, ilumináti. Aha. I'm sorry. Hele, pyramida. Ej, to je jak ten, ne? Dívej. The Silent Hill. Ne, komu to vypadá jak ten? Jak ten mučící jo. Nástroj. Co to bylo? Aaaaaah! Uj! No dobré, takže. Já si na to vezmu lightsaber. Fuj! Aha, to jsi udělal ty. Au. Co? Nevím. Oh shit, kamo. Dívej. Oh. I see you, you don't see me. Co děláš? Tady není nic. Oh shit, tak něco tam teda je. Pojď za mnou. Co? Ne. Jo. Kurde, jsem se slepil. Hele, je tady nějaká ta... Oh shit! Jej. Je tady nějaká ventilace. Počkej, a co je tady? Aha, dej kam vede... Ne. Co pak? Aha, dej kam vede. Hej, nezměnil se náhodou? Jo, změnil. Fuck. Neblokuj! Počkej, nebuď první! Já vím! Já tady neumřu. Kde jsi? Kam jsi odešel? Tam nepůjdu. Kde jsi? Hej, jsi tady? Chvíle. Kde jsi? Kam jsi odešel? Hej, neděz mě do prdele. Řekni mi do... Co zlekl ses? No, říkal jsem si, kde seš a hledal jsem tě všude a... Možná, že tam ale u toho typka něco bude. Počkej, tady toto jsem nepro... Ne, vůbec.
Kamo, já mám šilený strach s koupelem, to je prostě taky místo, které opravdu nenávidím. Kde jsi? Aha. Hej kamo, já jsem... Jo, zabil mě. Ale ne, ale já jsem šel do takové místnosti. Tam byly jenom zdi, ne? Ani nevymalované. A teď jsem něco slyšel a se podíval a za mnou ti použil zombie, ne? A já jsem to úplně lekl, ještě jsem aj vypl baterku. Jsem někde v prděli úplně, jo, aha jo, vlastně. Aha jo, jsme tady. No tak co teď? Kde je máš? Debile, ještě mě tam držíš, co? Já? No. Oh shit, dívej, počítačová místnost. Oh my god. Kolik máme hodin? Nevím, nepřištu. Hej, nemáme možná všechny ty pyramidy přines tomu... Moment, teď mě něco napadlo. Sleduj, jo, pojď se mnou. Jo, hned mi to taky dochází. Jo. Ale já nechci jít kamo tam dolů. Kam jsi to dal? No tady, dívej. Hej kamo, já nemůžu sprintovat. Ale tam. No ale, hej kamo, ale mně se zdá, že jsme viděli jen tři. Mm-mm. Tak jdem dolů. Tady byla ještě... Au. Co se stalo? Nic, zabilo mě to. Tady byla ještě jedna. Já jsem tam dole. Jo, tak ji vem. Kamu, slyšel jsi to? Vůbec. Tak a kde je ta poslední? Někde, tady. Kámo, čím teda sprintuješ? Shiftem. Mně to vůbec nejde. Jdu furt stejně. Tak to máš blbý. Ty vždycky zmizíš z dohledu tady. Ale ty koupelny se mi zdá, že jsme ne... Hej, počkej. A co je to tady? Pomož mi! Do pytle, já jsem se tak hnusně zlekl. Hej, počkej. A co je to tady? Pomož mi! Tam už nepůjdu. Fuj, no tak, kurde, už si mě zase vylekal. Co? Jsi vystřelil. Sorry, no. Tak tam dolů nejdu, do sklepa nikdy. Mám pyramidu. Kde? Tady, poslední. Otevři mi prosím tě dveře. A kde ale? No, tam jak je ten začátek, jak se jde z těch koupelen. Tady. Aha. Dík. Pak ale než někam odejdem, tak si ještě kamo prohlédnem tam ten sklep. I když se mi nechce. Jo. Tak ale nejdřív pojď tam. Čekej.
Ale tam není sklep. Je, tady je. Tady? Jo, tady. Aha. Kurva. Dobrá, mám AKčku. Já to nevidím. Hej, jako já u tebe v ruce nevidím nic. Aha. No dobré, tak jdeme spát. Až dohrajem. Nevím. Tak, jdem. Nevěřím tomu, je to až moc dlouhé. Ne. Ne. To je ale kamo přesně to, se, já jsem, jak jsem tady neměl ty textury. A teď kamo, máš? Dívej, dívej. Jakože textury mám, ale... Hej, ne! To budeme, to jsou jakože klíče, dívej. To budeme hledat, ale budeme to do toho zasazovat. Tak jdem. Oh shit. Běž, běž. Ne. Vůbec. Ne! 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 Proč? A to děcko zmizlo. No a jsem, jsem buglej. Dobré, ne, jo. Tak byl na těch mrtvách, co tady jsou. Jak se tam dostane? Jo, tady je. Aha. Ne! Už jsem... Kam ty... Musíš vždycky někde zaseknout. Počkej na mě. Overden. Klidej. AAAAAAAH! Oh! Tam jdeš ty. Tak já. Ne, nejdřív jsem. Až mě tam chceš jít jako první? OK. AAAAAAH! A bomba. Počkej. No to teda byla, kamo. Nespavnuj se tak brzo. Já se spavnu jako první. Dobré, může. Tam se otevřelo. Něco. Tady je to zavřený. Je to past.
Jak to? Je to tu napsaný. Na co? Počkej, nebylo to předtím otevřený? Ale co? Co? Ale co? No tady tohle. Ne, se zdá, že ne. Tak počkej, tak tady by měly být otevřeny některé ty dveře. Ne, tak ne. Počkej, tak zůstaň tam nahoře, já zkusím zmáčknout ten čudlík a co to udělá. Tady nic tam asi. Jo, podívej, to se otevřelo. Aha. Ne, to je na čas, chápeš? Ale počkej. Tady je druhý čuplík, pojď. No už můžeš jít, já ti to tady otevřu potom, chápeš? Aha, jo. Takže můžeš jít. Ok. Kostka. A tam je taky kostka. A není tady trojúhelník nebo něco? Ne. Ale asi jdem kam pro... Počkej, nejdřív to tam zkusíme dát, pojď. A počkej tady, jo? Potom jo. Je otevřeš. Musím vyzkoušet. Ne, kámo, nepasuje to tam. Tak pojď, hodem. The correct order. The correct order. Počkej, zůstaň tady. Kam jdeš? Kam jsi šel? A zpátky se podívat. Okay. Co znamená correct order? Nějaké správné něco. Správný... No, slyšíš mě? Správný postup nebo něco jako... Správné pořadí možná. O! Rozbij to! To. Co jsi to udělal? Já? Ono se tady taky kousek otevřel. Zkus se tam dát zpátky. A sundej to. Ale mi se ten jeden kousek otevřel, ale nevím jak. Zkus to teď otevřít. Jo, dívej! Kurde. Tam hodil, já jsem je prohodil ty dvě, víš? Aha. Ta poslední je tam dole. Tak běž. Tak mi potom otevři. Otevři mi. Jo. No. Počkej, otevři.
Sorry. Jo! Skoro. Ještě dvě. Ne, počkej, teď, jo, teď je zase jedna. Že to předtím bylo dobře, takže špatně. Takže tak. Tak. Jo, teď otevřel dvě. To je jako půlku. Uh-huh. Kolik teď? Jenom prostřední. No jako druhá zpráva. O, a teďko máš zase dvě. Ty jsi zase uzavřel tu třetí. A nemáme třeba jednu z toho sundat? To nevím. Počkej, já to zkusím. Teď by měly být teda dvě otevřený. Jo, teď jsou dvě. Furt dvě? Mhm. Teď kolik? Dvě, furt. O! Ne, tak tu jednu si teď asi zavřel. Teď dvě. Jo, teď dvě, no. Teď celé? Ne? Zase jen jednu. Aha. Teď máš půl. Jo. O! Je to tam. Ani nevím, jak, ale jo. Mám tu kostku. Ne! Perfektní! Perfektní! Do hajzlu! Ne! A nebo jo. Už jdu. Máš tu kostku? Jo. Ok. Ne! já vím, boušu. Ty druhé dveře! Tak počkej, já se zase probuguju pomocí auta. Ne, stačí, když se zabiješ. Dobré, mám aj tu kostku, aj jsem venku. Fuck. O, děkuji. Tak jdem ven. A co s tím ale? No, přece do těch... Ty vole. No, do těch dveří přece. Tak počkej, už tam jdu. Ok. Ano. No, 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 no. Že to jsi taky posraný, kurva. Počkej, tam ne. Tak jo. Ne. Extrémně dlouhé to je. Hm. To nikdy nevěsí nic dobrého. Oh shit, pátu dolů. Tady stejně nic není. A jo, pozor, je. Tady jsem. Tady stejně nic není. A jo, pozor, je. Tady jsem. Kde? Kurva, já jsem někam spadl a já jsem se... Ne, ty vole, jsem se tak zlekl. Počkej, já jdu po schodech nahoru. Ty vole. Víš, kam je to zavedlo? Zpátky na začátek, ne? Jo. Jo, já vím, no. To jsou ty dveře, jak jsme je nemohli otevřít, že? Jo. Tak já jsem úplně na začátku zase, ty vole. Děkuji. Já jsem to nechtěl. Teď. Kuchyň. Pokračujem. Už je to jako všechno, co je tady? Ne.
Už mi to fakt leze do prdele. Hej, tady jsem byl, ale tady nic není. Jo. Čiže to jsme měli i v tom prvním díle. Au. Tedy. Ach jo. Tak se spavni první. Se spavnu. Už tě vůbec zabilo? Nevím. No tady už nic jiného není. Co tady? Musíme se dostat kamo nějakým způsobem. Musíme hledat kamo. Musíme najít ten trojúhelník. Hmm. Dí, já už mám tu pyramidu, vole. A kde? No ona byla tam, jak jsi spadl. Na poličce. A kde jsi? Dobré, otvírám ty dveře. Jo, ok. Aha, jo, tady. Tak jdeme. Ne! Ty zmizel. Já vím, mě to někam portlo. Tak jo, pokračuj. Já jsem tady. Co to je? Tyvý. Tak ne. Takže to bude něco jak Slavko, jo? Špatný čudlík, sorry. V klidu. Počkej, teďka můžeš, běž. Dobré. Tady jde o rozhodnutí. Tyrere, tyrere, tyrere. To se mi líbí. Ne, ne. Určitě půjdu první já. Dobře, takže znova. Pravý. Pravý. Otevři. Soby. Ok. Pravý. Jo. Au. The end? What? Oh shit, jo, taky jsem spadl do té díry. Vidím tady text, the end. Nebudu to hrát, no. Odpojit. Takže... Mám toho plno prdel. Tak jdem na to na... Left 4 Dead. Jo, ok. No dobré, takže... Dámy a pánové, my se s váma loučíme, bylo to opravdu strašidelné. A... Fakt... Hodně jsem se u toho nalekal. A... Bylo to konkrétně celé šílené. Takže... Musím poděkovat Fajlovi, že fakt našel takhle dobrou mapu. Jo, dík. Jsem a dobrý. Už jsem se fakt takhle se dlouho nevylekal. No a každopádně my se s váma loučíme a čau. Čau.